Unfiltered Q&A. Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího povídání v rámci minisérie Unfiltered Q&A a mým dnešním hostem je projektová manažerka společnosti Olvin, Lenka Neuwirthová. Dobrý den, Lenko. Dobrý den, Hanko. Olvin, jak jsem byla upozorněna, tak správný vyslovování je právě Olvin, protože Olvin všichni chceme vyhrát a společnost Olvin patří do skupiny KKCG a má za sebou velmi dynamickou akviziční historii, díky které se vlastně stala dneska jednou z největších loterijních společností na celém světě. A pokud to nepopletu, tak dneska vlastně se stará o sázky a losy a všechny výhry nejenom v České republice, Anglii, Americe, Itálii, Řecku, Rakousku a snad jsem na nic nezapomněla. Nezapomněla. A to, co je určitě velmi zajímavé, je, že samozřejmě, nebo ne možná samozřejmě, ale tak, jak pozorujeme private equity společnosti, jejich snaha centralizovat a nějakým způsobem konsolidovat společnosti, které mají ve svém portfoliu, nepatří mezi strategie, které většinou volí a stejně tak tomu bylo i v Olvinu, kde vlastně postupně digitalizační projekty byly opravdu realizovány v jednotlivých zemích. Nakonec ale komplexita a potřeba konsolidace zvítězila a vlastně centrála společnosti Olvin se rozhodla pro jednotný informační systém a i o tom si budeme dneska povídat, co byly ty hlavní výhody nebo hlavní důvody a jak se to celé potom povedlo. Takže Lenko, pojďme se do toho pustit. A co byly vlastně ty hlavní předpoklady vůbec? Proč jste se rozhodli pro centrální systém nakonec, pro Olvin centrálu? Ono je to trošku tak, jak říkáte, my jsme vlastně trošku už přerostli ty jednotlivé systémy, co jsme měli. My jsme totiž jako head office na 3 různých místech. Jo. My máme kancelář v Praze v České republice, náš headquarters je v Lucernu ve Švýcarsku a ještě máme kancelář v UK v Londýně. Takže vlastně každá ta kancelář měla samostatný svůj účetní systém, nebylo to propojené, bylo to nepraktické z pohledu v podstatě informací. Trvalo nám dlouho, než jsme se k něčemu dopracovali, nebylo to standardizované. Takže to byl vlastně jeden z těch důvodů, proč jsme se nakonec rozhodli jít do SAPu. Další důvod byl ten, že vlastně ty naše dceřiné společnosti jsou také v SAPu. A byť máte pravdu, že v rámci private equity se moc necentralizuje, ani u nás to tak moc není, tak přece jenom vidíme určité výhody v tom, že by se do budoucna některé ty systémy propojit mohly. Takže i to, že vlastně všechny ty naše dcerky jsou na SAP for HANA nebo budou, tak jsme v tom viděli nějakou výhodu do budoucna v tom, že by ty systémy spolu mohly spolupracovat. Takže to bych řekla, že byly ty hlavní důvody. Další důvod možná i ten, že jak jsme hodně vyrostli, tak jsme některé procesy museli zavádět znova nebo vymýšlet v podstatě ty procesy, že u nás dříve moc ty věci nebyly úplně strukturované, standardizované v těch financích, tak ten SAP vlastně nám v tomhle to měl i pomoct a pomohl. Musím říct, že spoustu věcí my jsme nastavovali v podstatě podle SAPu nějakým standardem a pomohlo nám to v podstatě ty procesy u nás zavést. Já to, co musím říct, že se mi strašně líbí, je vlastně u vás takovej lehký konflikt toho, že ano, obrovsky jste vyrostli, v podstatě, když se podíváme na, myslím, že 6 000 dneska lidí je součástí skupiny. Myslím, že už přes 6. Nebo dokonce ještě víc. Tak už bychom řekli, že jste jako opravdu velikánská společnost, ale pořád u vás převládá do určité míry takovej ten mindset těch startupů. Toho, jakože vlastně jako netvoříte příliš velkou strukturu, netvoříte nějakým způsobem sofistikovaný procesní mechanismy v rámci celé té skupiny. Jak se s tímhletím vlastně vypořádal potom ten přístup toho SAPu? Nechali jsme vám tam tu startupovou mentalitu a ten mindset? My se snažíme jít nějakým kompromisem. Jo, ty naše dceřiné společnosti rozhodně nejsou startupy, to jsou velké zavedené společnosti většinou a fungují už velmi korporátně. My se na tom head officeu snažíme až zase tak korporátní nebýt a jít nějakým kompromisem mezi tou strukturou a tou korporací, ale tím, aby jsme pořád byli agilní a pořád jsme byli relativně flexibilní. A řekla bych, že ano, že ten SAP nám v tomhletom minimálně nebránil. Když se posuneme k těm hlavním, řekněme, nějakým milníkům nebo okamžikům toho projektu, už jste to tady zmínila, že vlastně to bylo hodně o tom, že jste vlastně některé procesy museli tvořit úplně od začátku a vlastně nastavovat nově. V čem vám tam SAP pomohl jednak, ale zároveň vlastně v čem vám
i třeba ten model té spolupráce, protože tento projekt vlastně jsme dodávali společně i jakoby na straně partnera pro dodávku. Vlastně v čem to tam bylo, protože pamatuju si, vlastně na začátku toho projektu byla vlastně velká diskuze právě o té metodice, o tom, jakým způsobem vlastně byly očekávání, potom jsme je museli trošičku rovnat. Jestli byste o tomhle to mohla malinko popovídat, vlastně jak vůbec ten začátek toho projektu byl? Tak když se na to podívám teď zpětně, tak bych řekla, že trošku zbytečně hektický, že možná některé věci stálo za to probrat ve větším detailu a důkladněji, protože člověk vlastně do toho jde s nějakými očekáváními a my tím, že jsme relativně pořád malí, tak jsme si říkali, že vlastně využijeme výhodu toho cloudu a výhodu toho, že tam ty věci jsou do značné míry standardizované a budeme se snažit maximálně ty věci přijmout a implementovat tak, jak to SAP navrhl, nějaký best practices. Nicméně byly určitě situace, kdy bych řekla, že jsme to malinko podcenili a že možná to chtělo na tom začátku mít nějakou důkladnější diskuzi na téma, co teda přesně chceme, co teda přesně potřebujeme a v určitých chvíli jsme byli malinko překvapení. Nicméně pardon, abych se vrátila zpátky k čemu, na co jsme se přesně ptali. Ne. Z pohledu v podstatě potom jakoby těch změn a těch procesů a jakým způsobem vlastně byste dneska třeba možná porovnala to, kolik přišlo z toho SAPu, jakoby procentuálně třeba, jako best practice a kolik vlastně se bylo potřeba dokončit nebo dovymyslet pro vaše účely? Je to... My jsme hodně přebírali věci třeba kolem nákupu, purchasingu, tam jsme vlastně, nám ten SAP hodně pomohl, protože my jsme dřív nejeli tím systémem těch objednávek, takže tam jsme vlastně přijali ten standard a to bych řekla, že byl asi největší součást a největší takovej mindset change v rámci naší společnosti, že jsme vlastně šli tím objednávkovým systémem a tam jsme téměř ze 100% přejali to, co SAP nabízí, samozřejmě s nějakými našimi modifikacemi toho, co jsme potřebovali v tom procesu nastavit, ale i to schvalování a tak dále, tak tam nám SAP pomohl opravdu velmi to nastavit vlastně v tom standardu. Ty ostatní věci, tím, že SAP, bych řekla, ty best practices, tak jak jsem to třeba viděla dřív, že v rámci mé konzultační práce, když jsem viděla spoustu klientů, jak fungují, tak ty základní účetní procesy jsou vlastně všude docela podobné. Jo. Takže i u nás to bylo podobné a vlastně ten SAP, bych řekla, spíš jako doplnil ty naše procesy do něčeho, co bylo trošku víc standardizované, než by to byla nějaká úplně zásadní změna pro nás. Já bych se možná ještě vrátila potom k té activation metodologii, vlastně, kterou jsme u vás použili. Určitě souhlasím s tím, že někdy taková ten překotnej začátek, kdy vlastně nedojde k dostatečnému vyjasnění rolí, dostatečnému vyjasnění vlastně i té modelu spolupráce, tak potom dělá zbytečně takový ty třecí plochy. Na druhou stranu, myslím si, že potom, když už jsme si tohle všechno srovnali, že jak jste vnímala vlastně tu metodiku, jakým způsobem vlastně jste měla představu nebo i pohled na to, jak ten projekt je řízený, jakým způsobem to bylo pro vás transparentní, ale samozřejmě i pro klíčové uživatele? Já už jsem říkala, že si myslím, kdybych to dělala teď znova, tak bych asi strávila trošku víc času na tom začátku, na tom vyjasnění a pochopení se toho, co přesně potřebujeme. Ale řekla bych, že to byly minoritní věci. Jo, že ve většině těch oblastí tam, že jsme říkali, že potřebujeme nějaký minimální standard, tak to vlastně dopadlo tak, jak mělo a to pochopení snad bylo z obou stran dobré, takže spíš možná, já jsem se vlastně s touhletou metodologií toho activation nikdy v minulosti nesetkala, takže pro nás to bylo, asi jsme trošku věděli, do čeho jdeme, ale řekla bych, že jsme to přece jenom malinko podcenili. Člověk měl pocit, že tím, že jsme relativně jednoduchý a budeme mít všecko ve standardu, že to bude celkem jednoduchý projekt, tak to bych řekla, že úplně nebyl. Ale jak vlastně dlouho trval ten projekt? My jsme začali někdy v loni touto dobou se vlastně bavit s vašimi kolegy o tom, co potřebujeme. Měli jsme ten první workshop, kdy jsme si nastavovali ty naše očekávání a toho, co vlastně potřebujeme dodat. A měli jsme go live na konci května, ale byl to takový teoretický go live. Ta naše skutečný go live trval trošku déle, protože jsme ty věci implementovali postupně, ale vlastně bych řekla, že to byl poměrně rychlý projekt.
Jo, když se dostaneme k tomu Go Liveu, pro mě je vždycky naprosto fascinující poslouchat vlastně ten samotný den D. U vás to bylo na nějaký jako postupné fáze tím, že vlastně není za váma nějaká velká výroba nebo velký provoz, tak samozřejmě v tom headquarteru, řekněme, možná ta senzitivita na to, že některé věci třeba nejdou hned od toho prvního dne, úplně 100% nebyla. Na druhou stranu zase je to velká zodpovědnost v rámci skupiny. To znamená, jak probíhal ten den D? Já přemýšlím, čemu říct den D. My jsme měli vlastně takové dva významné dny v rámci toho Go Live. Ten první byl ten konec května, kdy skutečně se nám podařilo zprovoznit ten SAP tak, aby byl funkční, aby už jsme do něj mohli účtovat, abychom mohli ho používat, ten systém. A druhý pro nás asi den D byl začátek září, kdy jsme vlastně rozdělili ten purchasing, což bylo v podstatě zásadní záležitost pro nás a největší v podstatě změna v tom fungování, jak jsme měli do té doby. A hlavně to bylo něco, kdy jsme potřebovali zapojit celou firmu, protože vlastně do té doby to bylo jenom o účetník a o účtárnách a o financích, že si v tom SAPu něco teda jako dělají a my jsme tam převáděli ty účetní zůstatky vlastně od začátku roku, zkoušeli jsme si věci, nastavovali jsme banky a tak dále, ale všechno to bylo o financích. Takže to zapojení toho zbytku té firmy a to, že se najednou SAP začal týkat skoro všech, tak bylo až od toho září. Takže my jsme to měli takhle postupný. A my vlastně, ten náš head office se skládá z hodně společností. Máme 3 takové hlavní v těch 3 zemích, ale pak je spousta takových drobnějších holdingových nebo společností, které mají nějaké financování. Takže vlastně i ten postup jsme zvolili, takže jsme začali těmi 3 většími. Nejdřív jsme to testovali ve Švýcarsku, pak jsme vlastně zaváděli Českou republiku a UK vlastně v průběhu léta a byl to takový postupný náběh. Skutečně to nebyl úplně jeden den D, ale bylo to takový postupný. Jasně. Máme za sebou, když to vezmu i s tím nákupem, tak máme za sebou nějaký 2-3 měsíce toho provozu. Co jsou dneska takové, řekněme, oblasti, kterým se nejvíc ještě potřebujete věnovat, kde ještě dochází k nějakému doladění, které vás dneska ještě pořád zaměstnávají? Já bych řekla, že teď už vlastně jsme v situaci, kdy ten SAP běží víceméně dobře, že to největší vylaďování ku podivu nebylo potom Go Live v tom květnu, ale až potom, kdy jsme začali ten purchasing a kdy jsme vlastně jeli v tom plném rozsahu. Takže váš pan kolega, který měl na starosti tuhletu oblast, tak od začátku září jsme ho bombardovali teda velmi intenzivně a vlastně byli jsme hrozně rádi, že se nám podařilo s váma domluvit posunutí té hypercare period, což normálně, myslím, bývá na nějaké 3 měsíce, tak my jsme to nakonec protáhli až, myslím, do konce října nebo listopadu, teď nevím. Na vlastně delší období, což bylo velmi užitečné, protože vlastně až tehdy, když jsme do toho zapojili celou tu firmu, tak se začaly objevovat některé věci, které nás vlastně nenapadly do té doby. I v rámci toho nastavování, v rámci toho fungování a dolaďovalo se toho docela hodně, ale řekla bych, že teď v prosinci, kdy natáčíme ten podcast, už fungujeme celkem pěkně. Já se ještě chci vrátit možná jednou k tomu pracovnímu týmu. A vy jste nejdřív zmínila, že samozřejmě ta první část byla hodně svázaná s financema a tak dále. Na druhou stranu určitě i ta zpětná vazba byla o tom, že vlastně ten tým v určitý okamžik se dostal opravdu do velkého přetížení, protože ten nápor na ně udržet vlastně všechny činnosti, které byly předtím, plus ještě nový projekt, plus potom ještě bylo zaškolování, že jo, a všechny ty věci, ty dolaďování. Je to něco, co byste možná, kromě třeba toho, že pojďme nedělat takový zbrklý začátky, co byste zvážili, že byste příště udělali jinak, nějakou jakoby větší rozložení té práce na víc lidí nebo nějaká dedikace trošičku jiným směrem, tak aby prostě potom nedošlo k té velké kumulaci těch činností a těch aktivit? Nebo jak to vnímáte vy obecně? Jakoby, když já vždycky říkám, že vlastně nejtěžší je to, že máte pořád dělat svoji práci, jako ta kolegyně z účtárny nebo z financí nebo kdokoliv a vedle toho ještě se vlastně věnovat novému projektu, ale té práce neubývá. Takže jak se tohle podařilo skloubit? Tak já mám výhodu v tom, že my jsme v podstatě měli dedikovaný tým na SAP. Sice malinkatý, protože, jak jste říkala, v rámci private equity se snažíme jít nějakým agilním způsobem a většinou nemáme veliké týmy na nic, tak ten tým byl opravdu malinký a asi zpětně bych řekla, že by měl být větší, protože v určitou chvíli to přetížení bylo obrovské. Ale já v podstatě mám u nás v Ovenu na starosti 2 části. Jedno je controlling a druhé jsou projekty.
a tohle to byl v podstatě můj v tu chvíli jediný hlavní projekt, takže velká část mého času skutečně mohla být dedikována na tohleto. A kolegyně Zuzana, kterou tímto pozdravuje, která v podstatě vedla ten projekt na naší straně, tak byla plně dedikovaná na ten projekt. Jo. A myslím si, že jenom díky ní jsme to takhle skvěle zvládli, protože opravdu té práce na tom bylo strašně moc. Ty účtárny do toho samozřejmě byly zapojené, bez toho to nejde. A zpětně bych řekla, že to zapojení mělo být větší a mělo být od začátku. My jsme tam řešili ještě nějaké personální otázky, protože část naší účtárny se změnila, obměnila zrovna v tu chvíli, kdy jsme implementovali ten SAP, což se zpětně ukazuje jako poměrně nešťastné, ale to bohužel nikdy dopředu nevíte. Všechno jste to zvládli. Jaká byla úroveň podpory managementu? Jak tohle jste vnímala jako taky zase důležitý faktor pro ten projekt samotný? Veliká, jo. Určitě. Náš CTO Tony Kackevič, tak ten vlastně byl velkým od začátku propagátorem SAPu. Byť jsme zvažovali, jestli to řešení pro nás není příliš komplexní, protože jsme pořád ještě relativně malá firma, ale nakonec jsme se rozhodli, že to dává smysl vzhledem k těm věcem, co jsem zmiňovala na začátku. Takže on byl určitě velkým podporovatelem toho projektu. I můj šéf, což je finanční ředitel, tak bych řekla, také to viděl, jako, že to je velmi potřebné. A řekla bych, že i v podstatě kolegové z okolních oddělení, kteří teď mají větší vizibilitu toho, co se teda nakupuje, jakým způsobem funguje to schvalování těch objednávek a jak vlastně my v účtárně nebo ve financích vidíme do všech těch 3 společností, které obhospodařujeme, jak ty věci jsou flexibilnější a ty informace máme všechny dřív a včas a je to v nějakém standardizovaném formátu. Řekla bych, že v zásadě ta podpora napříč společností byla velká. I když v některých chvílích to bylo třeba trošku náročnější i pro ně si zvyknout na něco nového, tak řekla bych, že ta podpora je velká. Na úvod jste i mluvila o tom, že vlastně jeden z těch důvodů byla, řekněme, nějaká konsolidace a možnost právě vytěžit té synergie toho, že i vaše dceřiné společnosti postupně přicházejí k SAPu. Kde dneska vlastně vidíte, nebo už čerpáte ty synergie, už se to daří jako opravdu jako napojovat a vidět ten SAP a v podstatě třeba rychlost právě konsolidací nebo uzávěrek, už vidíte nějaké konkrétní ty benefity v těchto oblastech, nebo je to ještě příliš brzo a hlavně jsme teda točíme před koncem roku, to znamená vy máte fiskál také normálně, takže před velkým třeskem a kontrolou všeho, ale už vnímáte nějaké synergie, které to přineslo? Já vnímám velké synergie na úrovni toho headquarters. To znamená, my vlastně nejsme jeden headquarters, ale těch společností je hodně a jsme od sebe docela daleko. Takže to, že máme ty data v nějaké standardizované formě, máme stejné předvahy, účtujeme stejným způsobem a do všech těch dat vidíme, to už teď se ukazuje jako obrovský benefit. Co se týče propojení na ty dceřiné společnosti, tak tam ještě nejsme. To je otázka budoucnosti a my doufáme, že ty synergie budou, ale přiznám se, že jsme měli tolik práce s tím, abychom to rozdělili vlastně u nás na úrovni té matky, že je to opravdu něco, na co se budeme soustředit až v těch dalších krocích. Určitě. Ne, tak my samozřejmě vnímáme to, že právě ta roztříštěnost a vlastně někdy se zdá, že to není potřeba, ale že potom, když to máte najednou v ruce a najednou vidíte ten rozdíl té práce, tak teprve potom vlastně můžete jakoby začít přemýšlet, co s tím ještě dál. Máte dneska nějaké plány i pro ten headquarter vlastně, jako kam byste to chtěli posunout, jestli jsou tam ještě nějaké jiné oblasti, které třeba dává smysl, že byste postupně chtěli začít konsolidovat? Určitě ano. My jsme v podstatě šli nějakou minimálním skoupem, když jsme si ten SAP od vás objednávali, takže v podstatě máme jenom základní ten účetní modul a nějaké drobnosti kolem toho. Ale vlastně už od začátku jsme přemýšleli nad tím, že to postupně budeme rozšiřovat tak, jak budeme potřebovat, takže bavíme se o tom, jestli do toho zapojíme i mzdový systém nebo HR systém všeobecně. Určitě teď se bavíme s vašimi kolegy o nějakém tom analytickém toolu, abychom mohli z toho dělat reporty. A další věc, na kterou velmi intenzivně uvažujeme, tak je buď to konkur nebo nějaký systém, který by vlastně nám umožňoval spravovat travel expense, protože přestože nás není mnoho a jsme pořád ještě docela malí, tak toho cestování po světě máme opravdu hodně a máme pocit, že by nám to ušetřilo hodně času a hodně práce. Takže to jsou věci, které máme, ale chceme to dělat postupně. Tím, že ten tým je malý,
Tak Jasně. myslím si, že je dobrý si teď zažít ten základ, který jsme si naimplementovali a jít nějakou postupnou metodou toho zlepšování a posunování se a i si rozmyslet, co vlastně opravdu nutně potřebujeme, abychom třeba se nepouštěli do něčeho, co není úplně tak jako třeba. Jak jste propojila ty vaše role šéfka projektů a controlling, co se týče třeba řízení času, budžetu a tak dále? Je to něco, co jste mohla na tomhletom projektu vlastně uplatnit? To jste mě trošku pobavila. Tak on člověk většinou dělá to, co nejvíc hoří, takže když bylo potřeba spustit SAP, tak controlling šel trošku stranou. Naštěstí tam mám šikovného kolegu, který se tomu věnoval, ale zase samozřejmě v období budžetu zase na tom SAPu bylo té práce trošku méně z mé strany. Takže člověk většinou dělá to, co je v tu chvíli důležitější, ale ano, máte pravdu, že občas je to trošku výzva. Takhle, už jsme zmínili, co bychom možná udělali jinak, ať už ten začátek projektu, velikost týmu, nějaká alokace a tak dále, ale tím, že nás i čekají další fáze, co jsou naopak věci, které určitě uděláte stejně, anebo vlastně využijete tu zkušenost, kterou jste načerpali právě během té první fáze? Já myslím, že nám se hodně osvědčilo vlastně jít postupně. I tím, že jsme malý tým, tak myslím si, že to, co jsme udělali dobře a to, co bych udělala znova stejně, je jít tím minimálním rozsahem, který si osaháme, vyzkoušíme, pořádně ho zavedeme do praxe a pak na to budeme dál navazovat. Takže to je určitě něco, co bychom si rádi podrželi i dál, že se nechceme pouštět do příliš mnoho věcí a mít to rozmyšlené a jít spíš pomalejš a postupně. Takže to je určitě jedna věc. Velmi se mi osvědčil tým, musím říct, že jsem si vybrala skvělé lidi, kteří se mnou na tom projektu spolupracovali, tak doufám, že mi ještě chvíli vydrží a že to s nimi půjde dál tak dobře. Takže to je určitě další věc a to jsou asi ty hlavní věci. A naopak, kromě toho, co jsme zmínili, je tam ještě něco, co vás trápilo a víte, že prostě u příštího projektu určitě už takhle ne? Tak ty věci, které mě trápily, tak bych řekla, že byly specifické k tomu projektu, že to není vždycky úplně přenositelný. Kromě té komunikace, kdy vlastně vyjasnění si toho, co přesně potřebujeme a co přesně ta druhá strana dodá, tak to bych řekla, že je takový obecný learning point, který bych si asi do dalších projektů určitě vzala. Co se týče přímo tohoto projektu SAPu, tak tam byly ještě dvě takové oblasti, které bych zpětně udělala úplně jinak. Jedno bylo kurzy. Musím říct, že my jsme nakonec se dopracovali k tomu, že máme tak strašně komplikovaný přepočet kurzů, že kdybych to dělala znovu, tak do toho půjdu jinak a udělám to co nejjednodušeji, takže to určitě všem, kdo se na to chystají, vřele doporučuji si to nepřekombinovat. My jsme se snažili víc všem legislativám v podstatě vstříc tak, aby jsme to měli úplně perfektní a nemyslím si, že to bylo úplně to nejlepší řešení. Takže to je jedna věc, která nás stála spoustu času, úsilí a nervů. Myslím si, že v zásadě zbytečně. A druhý, co souvisí s tou komunikací, tak je teda banky a napojení v podstatě bank. Protože my vlastně, když jsme se bavili s tím implementačním týmem o tom, jaké řešení pro nás bude nejlepší, tak my jsme sice jednoduchá malá společnost, ale ne to, co se týče financování. Máme velké financování, máme dluhopisy a tak dále, hodně bank, jsme na různých místech na světě, takže relativně ty banky jsou asi nejsložitější u nás záležitost a řekla bych, že to se komunikačně podcenilo na začátku toho projektu a to řešení, které jsme vybrali, tak si nemyslím, že by bylo to úplně nejlepší, když na to teď koukám zpětně. Takže to jsou dvě věci, které pokud bych znova někde implementovala SAP, tak bych možná udělala trošku jinak. Ale jinak bych řekla, že to vlastně všechny ty ostatní oblasti dopadly velmi dobře a i v souvislosti s tím, nebo tak, jak jsme to na začátku očekávali. Já se ještě znova vrátím k těm bankám, protože to bylo určitě téma, který rezonovalo společně a vlastně jsme hledali to řešení. Jak tam jste vnímala právě prostě řekněme dneska možnost té flexibility, protože my jsme se snažili zároveň zachovat to, aby jsme vás nedostali mimo standard, aby jsme skutečně mohli vytěžit všechny ty věci, to znamená, bylo to o potom zapojení vlastně nějakých našich produktových týmů a vlastně jakoby takovou společnou iterací vlastně vůbec porozumět tomu, v čem ten produkt vlastně nenaplňuje
tu vaši komplexnost, protože musím říct, že i z naší strany došlo k určitému překvapení právě, tak jak jste říká, velikost společnosti. V podstatě, když se podíváte na základní jakoby popisy finančních procesů a tak dále, tak potom najednou takovouhle komplexnost neočekáváte. To znamená, jak jste vnímala tu podporu v té době, kdy jsme právě řešili ten modul ze strany přímo toho produktu a třeba jako otevřenost té komunikace, pochopit, co vlastně je ten problém? Já si myslím, že tak, jak jsem říkala, že se mělo udělat mnohem víc práce na tom začátku, jo, protože my jsme sice jednoduchý, ale pořád jsme private equity a private equity mívá složitý financování. To vlastně nemuselo být úplně překvapení a myslím si, že hodně zvolenými otázkami při tom úvodním workshopu my jsme to nikomu netajili, akorát se nás na to nikdo nezeptal. Takže to bych řekla, že asi je i pro vás zpětná vazba, že to by se mělo asi dělat trošku lépe. Ale když už to bylo v podstatě jedna taková záležitost a druhá přišlo mi, že to řešení, které nám bylo navrženo, to znamená SWIFT, který vlastně ve všech těch zemích funguje nějakým způsobem standardizovaně, a ke kterému jsme se nakonec přiklonili, tak je natolik komplexní, že nám to vlastně přineslo nějaké dodatečné zaprvé náklady na licence, náklady na audit, o kterém jsme nevěděli dopředu, že budeme potřebovat a vlastně nějaké další věci, které nás překvapily svým rozsahem a komplexností, které kdybychom na začátku věděli o toho vašeho týmu, tak bychom do toho nejspíš nešli. Takže i vlastně to je zpětně k té komunikaci nejenom o tom nebýt překvapen, že máme těch bank tolik, ale i o tom skutečně říct ten rozsah toho, když půjdete tímhle řešením, tak tohle to vás čeká, když půjdete tímhle, tak tohle vás čeká. A musím říct, že my jsme vlastně byli překvapení, jak náročný je v podstatě naimplementovat ten SWIFT a co všechno vlastně kolem toho je potřeba od nároku na bezpečnost, která samozřejmě je skvělá, protože přece jenom jedná se o peníze a je potřeba, aby tam ta bezpečnost byla vysoká, ale přišlo nám to až hodně. Tak právě, jak jsem říkala, audit a tak dále. Takže ta komplexnost se nakonec ukázala velmi vysoká a na začátku nám to vlastně nikdo neřekl. Takže to bych řekla, že je takový jako takeaway. Nicméně to jsou takové ty počáteční bolístky. Potom už při té samotné implementaci ten treasury tým SAPu udělal dobrou práci. Myslím si, že tam skutečně už v průběhu té implementace fungovala dobře ta komunikace, ty věci nám běhají, jsou dobře nastaveny, funguje nám to všude. Takže řekla bych, že ta práce už potom i vlastně s naším treasury týmem, komunikace a i ten váš, že udělali dobrou práci a že ten výsledný produkt je fajn. No, já budu velmi zvědavá, zase třeba za půl roku, za 3/4 roku se na tohleto oblast podívat a vlastně jakoby zhodnotit, jestli právě zase, řekněme, ta flexibilita, ta jistota, která tam je, za to zabezpečení, vám potom třeba pomohlo i některé věci řešit, které třeba dneska ani nevíme. Ale já bych se ještě k závěru vrátila k tomu nákupu, protože tak, jak jste říkala, myslím si, že je to velmi unikátní situace, kdy opravdu máme možnost přijít s tím čistým best practices a říct a v podstatě de facto ten bílý nebo čistý list papíru začít popisovat těmi našimi procesy. Co vás tam, řekněme, z těch best practices zaujalo nejvíc? Co bylo pro vás takovej ten aha moment, jakože aha, ono to jde dělat takhle? Já se přiznám, že tam úplně moc velký momenty nebyly. Já mám vlastně předchozí poměrně dlouhou praxi v konzultingu, takže už jsem toho, řekněme, těch procesů viděla hodně a jsem dřív se hodně zabývala v podstatě interními kontrolami a procesy, takže je to takové moje trošku téma, takže nemůžu říct, že bych tam byla úplně překvapená, ale přišlo mi to velmi užitečné a velmi návodné. Jo, my vlastně jsme těsně předtím, než jsme implementovali SAP, vlastně dělali i projekt interních kontrol, který jsem u nás měla na starosti, kde jsme nejenom u našich dceřiných společností, ale v podstatě na tom holdingu se snažili nastavit ty procesy a kontroly tak, abychom fungovali už trošku víc korporátněji a aby ty věci fungovaly nějak optimálně. A v tomhle tom nám ten SAP hodně pomohl. Že my jsme i říkali, že tím, že některé procesy nemáme buď to nastavené, nebo jsou velmi minimalistické, takže pro nás je docela jednoduché akceptovat a přizpůsobit se těm SAPím procesům a vlastně vzít to podle těch best practices, že to pro nás nebude velká změna, že nemusíme ty procesy, spíše donastavíme, než bychom je museli nějak měnit. A musím říct, že v tom ten SAP nám byl velkou oporou, že to pro nás bylo trošku jednodušší, že jsme v podstatě jeli tímto způsobem
a hodně těch procesů a interních kontrol na tom holdingu v podstatě šlo tím SAPim standardem a bylo to pro nás velmi užitečné. No tak já doufám, že pro ty další oblasti pro vás budeme stejnou inspirací, protože věřím tomu, že to, co jste zmiňovala, ať už je to analytika, ať už je to prostě travel management a tak dále, jsou věci, ve kterých těch best practices máme skutečně hodně a ono se to nezdá, ale myslím si, že můžeme se obě dvě shodnout na tom, že i střední nebo menší podnik si to svojí komplexností ve finále nezadá, protože možná těch procesů a těch účetních okruhů nebo dokladů a tak dále máte trošičku míň nebo výrazně míň než některé veliké společnosti, ale ve finále musíte vlastně zvládnout úplně všechno jako ty velké firmy. Takže já si vždycky myslím nebo snažím se říct, že není to o tom, jestli společnost je malá nebo velká, ale je to o tom, jakou má vizi a vize Allwinu z pohledu toho, že prostě chcete skutečně být tou jedničkou a pokračovat v tom velmi dynamickém růstu, si zaslouží tu podporu na to, aby prostě lidi to mohli dělat s bezpečným nástrojem, který jim tu podporu dá, takže doufám, že toho bude víc, a který budeme moc sdílet a já vám moc děkuju za váš dnešní čas, za to sdílení i za tu velmi konstruktivní kritiku a za to bych chtěla strašně poděkovat nejenom dneska, ale i v průběhu těch diskuzí, protože si myslím, že prostě žádný projekt neexistuje bez problémů, vždycky ty problémy tam jsou. A z vaší strany ta kritika byla vždycky konstruktivní a toho si velmi vážíme. Děkuju moc za dnešní povídání. Já vám děkuju za pozvání, Janko. Hezký den. Díky i vám.